Partnerem reportáže je stylová restaurace Country Salon. Už 50 let působí na hudební scéně. Řeč je o kapele Vostruha, která své jubileum oslavila 17. listopadu v aule Střední školy informatiky a služeb. Ve zcela zaplněném sále měli návštěvníci možnost vidět nejdříve výstavu, která přibližuje vznik kapely, její vývoj a současnost. Je tady spousta těch panelů se všema fotkama z té doby, jak to postupně všechno bylo. Jsou tady samozřejmě plakáty historicky od těch prvopočátku až po dnešek. Různé atributy, jsou tady třeba různé staré nástroje, na které Vostruha začínala. Ještě před začátkem jubilejního koncertu si všichni přítomní připomněli vývoj kapely obrazem i zvukem. Členů kapely v čele s kapelníkem jsme se zeptali, která ze skladeb je pro ně tou největší srdcovkou. No, pro mě je fakt jim tam breakdown. Opravdu vybrat jedinou je velice těžký, protože krásně napsal Mirek Skunk, krásně napsal Jarda Kratěnu, takže ono vybrat jednom ze všech těch několika set je těžký, opravdu. Po 17. hodině se pak naplno rozjel koncert, který Vostruha pro své příznivce připravila. V průběhu večera se pak zavzpomínalo na ty členy, kteří už u oslav být nemohli a kteří se na vzniku mnoha úžasných písniček také podíleli. Už nám zemřelo 8 kamarádů, kteří s námi hráli nebo se o nás starali. Vzpomínalo se také na to, který z koncertů zůstal členům i příznivcům nejvíce v povědomí. Všichni se společně shodli, že to byl ten před 30 lety. 17. listopadu 89 slavili 20 let Vostruhy v Hankovým domě. To nikdo samozřejmě netušil, co se v Praze mele, i když přijel Eda Šejnou, který kdysi s námi bubnoval a už nám jako říkal, že se už něco v Praze mele, no ale to tady nikdo v pátek, to byl pátek, to nikdo ještě netušil, co se z toho vyklube, že jo. Zavzpomínat na své působení u Vostruhy přišel i jeden z bývalých členů, Jiří Rejl. 7 let jsem s nima hrál na basovou kytaru. Pak už jsem musel skončit, ale jsem SRPV, což znamená Sdružení rodičů a přátel Vostruhy. Těch rodičů už je málo, ale přátel je hodně. Mnoho diváků, kteří na oslavu jubilea přišli, poslouchají Vostruhu i několik desítek let. Jo, skupinu Vostruha poslouchám 45 let. V průběhu večera byla připravena i řada překvapení. Samozřejmě je připravená nějaká sada různých dárků, jak pro ty současné členy, tak i pro pozůstalé po těch zesnulých, který bohužel už nejsou tady s náma. Repertoár kapely je tak široký, že se koncert protáhl do pozdních nočních hodin. Partnerem reportáže je stylová restaurace Country Salon.